Servus a vítej. Na začátek se musím omluvit, protože už je to dávno, co jsem zmínil, že bych chtěl natočit trošku jiný stream. A sešlo se spoustu faktorů, nebo nějaký faktory, pár faktorů se sešlo a dostal jsem se k tomu natočit pozvánku až zkrátka tečko. Takže se za to omlouvám, mrzí mě to a doufám, že mi to odpustíte a doufám, že to čekání nebylo nezvladatelné. OK. Takhle. Proč je tato hra v podkresu, vysvětlím, nebo bude patrný z mýho projevu, který za chvilku začnu. Takže, tato pozvánka se bude skládat teda jednak z projevu, jednak potom nějaký informace o tom streamu, jak to bude probíhat a pak samozřejmě řeknu někdy v průběhu videa, kdy ten stream bude. A ještě jedna věc, tohleto video nebo vůbec nebudu hrát, občas prostě tady přejedu na nějaký jiný zvířátko, jo, a budu jenom mluvit. Je to čistě o tom, že chci něco říct, mám prostě něco na srdci, co bych chtěl říct, takže možná, že si tady natočím prostě nějak kameru, přiblížím se tady do prčic, jo, prostě tady se podíváme na zvířátko, jo, pak zase třeba odtáhneme a pojedeme někam dál, ale bude to jenom prostě čistě o tom, že chci říct pár slov. Tady koukneme teda na nějakýho, co to je. No tak ale! Gepard, jo, tak můžete koukat na... To je zase, nechci. Můžete koukat tady... Jo, já mačka mý. Dobrý, můžete koukat na geparda, jak se tady koupe, a já začínám svůj proslov. Já jsem s přítelkyní navštívil loňský rok plzeňskou zoo i pražskou zoo a je smutným faktem, že skoro u všech výběhů je na cedulce napsáno s informacema ohrožen vyhubením nebo vyhynutím. Teď nevím přesně, jak to je. Pokud tam je vyhynutím, tak je to píčovina, protože by všude mělo být vyhubení. Protože člověk, respektive lidi, jsou prostě naprosto retardovaný a zabíjej, hubí, ničí a takhle to dopadá. Potom prostě jediný zvířátko, který uvidím, je to, který bude v zoologické zahradě. Já nechci ani nebudu propagovat a nějakým způsobem dávat reklamu na vegetariánství, veganství. Nejsem vegetarián ani vegan a člověk prostě potřebuje jak živočišný, tak živočišnou stravu, takže nebudu propagovat vegetariánství a stejně tak nenaučíš lva prostě jíst trávu. To je bez debat, jo? Prostě nějaký řetězec tam je. Ale pokud někdo zabije želvu, rozdrtí její krunýř na prášek, ten pak vyšňupne a bude si myslet, že mu bude stát péro, tak je prostě čurák. Pardon, nechal jsem se unést. Nebo zabiju slona, uříznu mu kly, z nich si udělám propisku, abych mohl podepisovat si tuční šeky, tak jsem prostě píča, vole. Pardon. Já chci být v klidu, ale prostě to nejde. Nejde to. Protože jenom mega kokot si zastřelí lišku, kterou si vycpe, dá si ji, vole, na mahagonovej stůl za 80 milionů, vole, aby ukázal, já nevím, jako nějaký postavení, nebo co to tím chceš dokázat, vole, co tím sleduješ, ty vole? To je tak skurvený, tak krátkozraký, že je mi z toho nablití a upřímně, já osobně se stydím se za to, že jsem člověk. Protože to, jak se prostě některý lidi chovají ke zvířatům, k němí tváři, to prostě jako... Co si tím chceš dokázat? Že seš, vole, nějaký nadsamec, vole, nebo že seš, vole, nějaký silák, vole. Ne, jediný, co si dokážeš, je, že seš píča, vole, a kunda. Ale
není to jenom o tom zabíjení, jo, prostě je to i o celkovém přístupu k vlastně k přírodě. Lidstvo obecně má obrovský nebo strašně krátkozraký přístup. Já počítám s tím, že příroda nám to jednoho dne vrátí. Jednoho dne nám to vrátí. Vy se budete divit, lidi. A jak jsem řekl, není to jenom o zabíjení, je to i o tom, že ničí, lidstvo ničí prostředí, ať už pro zvířata, ať už pro rostliny, pro cokoliv. Teďkonc vlastně první, nebo teďkonc nedávno, pár dní zpátky byla zpráva, že dalšího živočicha prohlásili za vyhnulýho. Veslonos, nějaká ryba, veslonos čínský, nebo tak něco. Nebo tak nějak. To je fakt jako hnusný, a ne hnusný, smutný, a prostě lidi by si měli uvědomit, co dělají. Jenže co chceš po druhu, který nedokáže přemýšlet, který je nejblbější ze všech druhů. Jo, možná si řekneš, že jsou blbější druhy. Ne, nejsou. Protože tohleto, to je fakt hnusný, je mi z toho nablití a je mi z toho fakt vážně smutno, že se tohleto děje. Například, jo, uvedu příklad, jo, prostě automobilky chrlí jedno auto za druhým. Prostě chrlí jedno auto za druhým, nevím proč, protože nikdo nekupuje všechny, ale ty automobilky chrlí jedno auto za druhým. Já o tom vím, já dělám v automotive, takže já to vím. Nebo doufám, že nebudu v automotive dlouho, ale ještě tam dělám, takže vím, jak to chodí. Automobilka prostě chrlí jedno auto za druhým. Proč? Když ty auta nejdou na odbyt, ty auta jdou do parkovacích domů, vole. Do parkovacích domů! Pak přijde nějaký vole, zbohatlík, vole, rozmazlený píčus a řekne, hele, automobilko, nebudu jmenovat žádnou, ale může to být kterákoliv. Hele, automobilko, vole, chci auto, tohleto přesně, tady to, ale chci tam mít zlatý zpětný zrcátka. A automobilka si řekne, to nemáme, na to nemáme kapacitu, my musíme chrlit. No, jak to uděláme, ty vole, tamhle v Africe jsem viděl nějaký deštný pralesy, vykácíme, postavíme novou automobilku, vyrobíme to jedno auto se zlatýma zpětnýma zrcátkama, prodáme mu ho a pak tu automobilku necháme chátrat. Jo, to je dobrý plán, berem, super, ty vole, ale to, že ty vole zničíte celý vole světa díl, to je vám úplně uprdele. Možná dobře to zmínil Jarpen Zigrin ze Zaklínače. Pokrok je dobrá věc. Ne, takhle, pokrok je jako stádo sviní. Je to dobrý, jo, máš jitrničky, jelítka. Jenže se nesmíš divit, že je všude tak nasráno. A já si myslím, že Některý se v těch sračkách přímo koupají a jsou rádi, že fakt jako ty sračky můžou na sobě mít, ty vole, z toho pokroku. To je neskutečný, co se děje. A otevřelo mi, nebo ne otevřelo, jako tohle to je známý fakt, je to prostě obecně známý, ale když jsem viděl všechny cedulky, nebo skoro na všech informačních cedulkách, že je ohrožený na listině ohrožených druhů, hrozí vyhubení nebo hrozí vyhnutí posledních x stovek ve volné přírodě, tak to je prostě, to je fakt jako hodně smutný a aby potom další generace se ve škole nebo ve škole zjistili děti, co je lev nebo tučňák nebo já nevím, třeba žirafa jenom z obrázku. Já myslím, že v tomhle světě nebo v takovém světě se mi ani moc žít nechce.
kde prostě budu znát zvířata jenom z obrázku. Takovej svět nechci. A proto jsem se rozhodl aspoň teda malou troškou přispět jedný zoologický zahradě. Já teda řeknu, který budu přispívat, řeknu, kolik budu přispívat, protože to je prostě, dá se to najít. Já jsem teda původně chtěl, nebo měl v plánu, že přispěju na, nebo adoptuju baziliška, samozřejmě prostě zaklínač, spojit to se zaklínačem, tam je, takže baziliška a to bude vlastně cílem toho streamu. Jenže stalo se to, že v říjnu jsem měl narozeniny, dostal jsem adopci baziliška jako dárek. Děkuju, ale musel jsem trošku změnit plány. Takže já jsem se rozhodl, pátral jsem a budu přispívat teda ústecký zoologický zahradě a budu přispívat nebo adoptuju leguána kubánskýho. Koukal jsem, že je taky ohrožený, nebo že to je taky ohrožený druh, takže myslím si, že tohle by mohlo pomoct a aspoň trošku by to mohlo pomoct. Já jsem teda přemýšlel, že ten charitativní stream bych dělal třeba jednou za půl roku nebo jednou za rok. Já jsem to teda chtěl původně na Vánoce, nebo původně to bylo k narozeninám, pak teda se změnila situace, chtěl jsem to na Vánoce, teď teda do konce ledna bych to udělal a třeba zase za rok. Jo, třeba to bude víc potom nebo jiný zvířátko, ale v tuhle chvíli to teda bude takhle. Já se podívám, co tady máme ještě za zvířátka, abychom nekoukali pořád na tučňáky. Tady máme žirafy, to jsme viděli, žirafy. To prčic, ty vole, proč tam pořád pouštím to? Takže, tady jsou lední medvědi a tady už nic. Jo, tady máme ještě gorily. No vydám tak, na gorily se můžeme koukat. Velku se budeme koukat na gorily. Tak, a oni spí zrovna. To prčic! Nevadí, oni se probudí. Až se probudí, tak... Tak bude sranda. No a teď to říkám. Tak. Takže, jak jsem řekl, budu teda přispívat na leguána kubánskýho, který je taky ohrožený, nebo je ohrožený. Já vím, že se to může zdát jako málo, ale já doufám, že třeba někdo si řekne, to je dobrý nápad. Já bych chtěl pomoct taky. Nebo nějakým způsobem najde něco jiného, jakým způsobem pomoct. Najde třeba všechny, který znečišťují a půjde je zabít. Nebo něco takového, jo? Jako prostě nějaký nápad, co třeba mě nenapadlo a nějakým způsobem... Počkat se tamhle, no to je jedno. A nějakým způsobem prostě taky pomůže, jo? I kdyby to otevřelo oči jenom jednomu člověku, i kdyby to inspirovalo jenom jednoho člověka, tak si myslím, že to bude, nebo že to je, že jsem udělal dost. Teď teda k tomu streamu. Já teda, nebo takhle, YouTube mi nevydělává, nemám z toho peníze, takže nemůžu to nějakým způsobem pojmout jako třeba Agrelus, i když od něj jsem čerpal inspiraci a hned řeknu, jak to bude, ale je to teda menší částka, nebude to žádná závratná částka, ale pomůžu. Jo, aspoň takhle málo chci pomoct. Já pak teda, až budu mít třeba, já nevím, potvrzení nějaký, tak bych to potom třeba dal nějakým způsobem, dal nějaký videjko informační, že jsem adoptoval, že je to potvrzený, že mám adoptovanýho toho leguána, abyste si nemysleli, že tady teď si honím triko, že chci pomoct a pak neudělám ani ťuk. Jo, ale říkám, pomůžu nebo pošlu, adoptuju a potom bude nějaký informační zase video o tom, že máme teda adoptovanýho leguána. Tak. Jak jsem řekl,
Já teda jsem si bral inspiraci od Agrela, který teda dělal taky charitativní streamy, nebo dělá ještě, možná, nevím, já nesleduju až takhle ty streamy, ale vím, že něco má, nějakou charitu, nebo snaží se taky pomoct a vzal jsem si od něj inspiraci. Teďkon chci zdůraznit, že ne všechny, nebo takhle, nechci od nikoho, kdo na tom streamu bude, nechci žádný peníze. Jo? Ne, že bych jako nechtěl peníze, který potom pošlu dál, ale nechci, abyste mi posílali peníze a já je potom poslal na nějakou charitu. Pokud chcete pomoct, pokud vás tohleto zaujalo, pokud máte taky pocit nebo touhu pomoct, tak to udělejte svým jménem, pomožte svým jménem podle svých možností a svojí částkou. Jo, takže ještě jednou, nechci žádný peníze dostávat na streamu, já budu hrát nebo budu přispívat za sebe a pokud chce někdo z vás přispět, tak to můžete udělat sami za sebe z vlastní vůle. Jo, takže tak. Vím, že třeba Agrelus prostě bral peníze od fanoušku, nebo nebral, prostě to, co mu fanoušci poslali, on pak vzal, dal k tomu to samý ze svýho a poslal to na charitu. Takhle to já dělat nebudu, prostě já pošlu ty peníze na to jedno zvířátko, na to vybrané zvířátko a potom, co pak je tady, co pak bylo tady za zvířátko? A do prčic. Moment. Hele, nosorožci. No tak to se podíváme. To se musíme podívat na nosorožce. Tak. Takže. Já teda pošlu ze svýho. Pokud chcete někdo pomoct, jak jsem řekl, udělejte to za sebe. A jak teda bude probíhat ten stream? Nebude tam zaklínač, to už je jasný. A dám vám teďko, nebo za chvilku vybrat 3 hry. Zase mě inspiroval Agrelus, vyberu si, nebo vyberete mi hru, kterou, nebo kde je častý umírání a za každou smrt já dám určitou část peněz, třeba 10 korun a vzhledem k tomu, že adopce Leguana je za 2000, tak bych musel 200krát umřít. Jo, uvidím, jak to půjde, jakým způsobem mi to půjde, jak ty smrti budou, nebudou, jak budou často, nebudou často. A podle toho bych se třeba rozhodnul a změnil nějakým způsobem tu částku za jednu smrt, ale to budeme řešit až na tom streamu. Takže, máme tady 3 možnosti. 3 možnosti. Všechny 3 hry jsem hrál a vezmu to od té nejstarší, co jsem hrál nejdýl. Nejdelší... No, to je prostě nejdelší čas od toho, kdy jsem to dohrál. Takže, můžete mi vybrat Lords of the Fallen, což je takový něco jako Dark Souls, prostě Souls hra, kdy je to prej trošku lehčí, ale měl jsem s tím hodně problémů, takže můžeme zkusit trošku jiný Dark Souls, nebo Black Hole, což... O smrti v Black Hole taky nebude nouze. Já vím, že poslední díl se jmenoval No More Black Hole, ale tohle je stream, takže tam se dá udělat výjimka. A třetí hra je samozřejmě Dark Souls 2. I když to jsme dohráli nedávno, takže nevím, jestli třeba budete chtít vidět třeba jinou třídu, nevím. Ale pořád mám v hlavě to, že jsem prostě jak blbec udělal novou hru, nebo New Game Plus, a neprošel jsem ty 2 nebo 3 lokace asi DLCček. Jo, takže to je takový jako ještě takový čerstvější rána, která mě ještě bolí, dá se říct. Ale pokud budete chtít Dark Souls, tak bych nejspíš hrál Dark Souls. Ale říkám, možná bych se přikláněl k těm dvěma hrám, buď Lords of the Fallen, anebo Black Hole, protože to je takový jako... Ne tak čerstvý jako Dark Souls, ale říkám, zkuste mi dát vědět, nebo dejte mi vědět do komentářů, co byste si přáli ode mě vidět a možná, jo, neslibuju, že bych hrál přesně podle toho,
co byste mi vybrali, protože třeba ten den budu mít špatnou náladu nebo budu mít chuť na něco jiného, než na to, co vyberete, jo. Takže neslibuju, že budu hrát to, co vyberete, ale zkusil bych samozřejmě vyhovět. A poslední věc, já si myslím, že no, možná jsem neřekl tolik, nebo možná jsem neřekl všechno, možná jsem chtěl říct ještě něco víc, ale nebudu to tady dál protahovat. Poslední věc teda, kdy ten stream bude. Já bych to nechal na, je to, možná to bude blbej den, ale vzhledem tomu, že nevím, co bude v pátek, v sobotu, nebo přes pátek a přes sobotu, tak to dáme na čtvrtek 30. ledna. Myslím, že to je 30. Jo, čtvrtek 30. ledna, jo, začal bych třeba mezi 7. a 8. a uvidím, jak to půjde, nehrál bych třeba do půlnoci samozřejmě, když v pátek je škola, práce, tak bych nechtěl nějakým způsobem zdržovat, ale bude to teda podle toho, jak mi to půjde, jestli třeba nezvýšíme potom za jednu smrt a nějakým způsobem to neurychlíme, nebo nějak si s tím poradíme. Takže, máte teda 3 možnosti, nebo na výběr, možná, že začnu úplně novou hru, kterou najdu nějakou zase další, která bude těžší a bude se tam umírat hodně. Nebo mi navrhněte třeba něco, možná úplně novej návrh, ale původní 3 návrhy, teda Lords of the Fallen, Black Hole a Dark Souls 2. Tak, já si myslím, že jsem všechno řekl. Ještě jednou teda doufám, že třeba aspoň někoho inspiruju k tomu, že taky třeba aspoň trošičku pomůže, že si vybere svůj způsob, jak pomoct přírodě a že třeba tím, že já pomůžu, nebo já teďkonc vlastně budu mít vlastně charitativní stream, nebo řekl jsem prostě, co si myslím, jak to cítím, jak to vnímám a jak mě to mrzí, jak je mi smutno z toho, co se děje s přírodou. Doufám, že třeba někdo najde tu inspiraci v tom a někdo najde prostě taky způsob, nebo si řekne, já chci taky pomoct, a pokud by to byl jenom jeden člověk, tak si myslím, že jsem udělal spoustu. Udělal jsem hodně, pokud bych inspiroval i jenom jednoho člověka. Tak, to je teda všechno. Já to teda ještě jednou zopakuju. 30. mezi 7. a 8. 30. Myslím, jo, 30. 30. je čtvrtek mezi 7. a 8. A začínáme a uvidíme, co mi vyberete, nebo na co nakonec budu mít náladu. Takže, tady máme teda, hele, on se krmí, se zrovna krmí, vidíme krmí, do prčic, ty vole, já se tam teďko nedostanu, ty vole, já chci vidět, jak se krmí, do prči, ale teď jsem prdeli, vole, jo, tak tady se krmí lidi, vole, tady, ne, to jsme zase u klokanů, krucifix, no nevadí, tak jste prošvihli krmení, protože jsem idiot, ne, neprošvihli. Krucifix! Pardon, prošli jste krmení, protože jsem idiot. No, neumím tu hru ovládat tak, jak bych si přál asi. A omlouvám se. Takže, to je teda všechno. Mimochodem, pokud, počkat. Co to? To tady je normální. Nosorožec, jsou bílí tady normální, tak jo, tak se jde nakrmit tenhle určitě. No vidět, tak přece jen uvidíte krmení nosorožců, sice ne bílých. Ten prděla to nechce. No, nevadí. Ještě teda možná jednu věc. Pokud byste chtěli tuhle hru jako sérii, klidně bych mohl zahájit, nebo klidně bych mohl začít, klidně bych si mohl zahrát, ale dal bych si, no uvidím, jak by to šlo nebo nešlo, ale pokud budete mít zájem o tuhle tu hru, klidně ji natočím. Ale teď už teda všechno, já si myslím, nebo takhle, neřekl jsem asi všechno, co jsem chtěl, ale myslím si, že ten základ jsem řekl a
doufám, že teda se na charitativním streamu sejdem ve větším počtu a uvidíme, jak to teda nakonec bude. Takže, díky moc za všechno. Samozřejmě budu rád, když dorazíte na ten stream 30. ledna ve čtvrtek mezi 7. a 8. Budu se těšit a ještě jednou se omlouvám, že to trvalo tak dlouho. Díky moc za všechno, mějte se a u příští epizody servus.